Vítejte u dalšího videa! Dnes si spolu další basketbalový box a to Panini Crown Royal 2021-2022 takže tady máme další basketbalové kartičky NBA a tentokrát se otevřím tady tenhle ten Asia t All box, jak ho pojmenovali paníny. Je to opravdu malinkatý, jako by strašně lehoučkej boxík, řekl bych, že to je možná i nejlehčí box, který jsem kdy měl. A v něm budeme mít teda jeden balíček po šesti kartách, takže jenom šest kartiček. A jedná z tady, o tady tyhle ty kartičky jako v korunkovém provedení, prostě jako by takový korunky, no prostě Crown Royal. A Celkově by nás měly teda čekat teda čtyři řadové karty. Jedna paralelka, dá se říct, může být red nebo gold a případně nějaký insert, případně nějaká podpisovka ještě a celkově to máme napsaný zde, takže můžou tady být paralelky Asia Exclusive Gold, které jsou limitované do deseti, pak jsou tady ještě červené, které teda nejsou limitované a případně tady může být aj nějaká podpisovka nebo aj hromada insertů nějakých různých, takže víceméně to na nás bude čekat. Co se ještě můžeme podívat, jsou tady teda nějaký ty podpisy, které jsou teda red a gold, redky by měly být limitované z 31 a gold jsou teda z 10, jinak mají samozřejmě nějaký teda inserty různý a tak. Uh, co kvěl, musím říct, že tady tenhle ten box v Americe označován jako takový high risk, high reward, což jako kdyby v překladu prostě máte, že buď trefíte nějakou pecku a je to prostě bomba, anebo většinou času je to prostě nějaká paralelka, jenom ani není limitovaná nic, ale musím teda říct, že tady tenhle produkt není tak extrémně drahý, jak třeba Hobby Box tady tohohle produktu, takže dá se říct, tady ty Crown Rylky, tady ty Team jsou ještě docela v pohodě. Jinak samozřejmě ročník 21 22, Kate Cunningham, asi nejlepší nováček, možná ještě je Scotty Barnes, který teda byl nejlepším nováčkem vyhlášený, získal trofej pro nejlepšího nováčka, ale za mě Kate Cunningham je trošičku lepší, ale to je asi o osobní preferenci. Jinak samozřejmě pro mě Golden State, tady může mít Jonathana Kumingu, případně Moses Moody, tady může být jako nováček, ale samozřejmě Stephen Curry, kdyby tady byl na nějaké třeba řadovce nebo nějaké paralce, tak by bylo moc super pro mě. A jinak samozřejmě nějaký z těchto nováčků mě už taky nevadil. Pokud pokud tam nám nějakou podpisovku, tak to bude strašně super, nebo třeba limitku z desíti, to by byla pecká, ale je to strašně malá šance. Tak jo, to by bylo více na začátek. Všechno, pojďme s to otevřít. Tak, a jak jsem říkal, jeden balíček, hodně tenionky. Tyto kartičky jsou opravdu jako tenké. A jsou vlastně v tady tom designu tady těch korunek. Tak jo, tak pojďme na to. Kde je vršek? tady bude vršek. Hodím to tady za krabičku. Si postavím, to nende moc vidět. Tak, kartičky jsou tam. Půjdeme z vršku, řadovkama. Tak první kartičku máme. A je to Donovan Mitchell. Tak ty je super, ještě zajdu, tak jazz. Donovan Mitchell teďka přestoupil do Clevelandu Cavaliers, kde vlastně se z něho stal už fakt jako megastar, hraje strašně dobře a takhle teda kartičky Pride, to jsou řadovky a musím říct nádherný design. Ty Crown Royal se mě už líbily dřív, e, vydávali je Pacific, jestli si to dobře pamatuju, u hokeje a prostě nádherný kartičky, to prostě bylo super. Tak teďka jsou vlastně úplně jiný tady v basketbalu a pro nádherný die -cut vyříznutý, jako kdyby efekt. Takže víceméně celá ta série je vlastně v těch die -cut, jako kdyby efektech, tak, další kartičku, budeme mít opět nějakou řadovku a máme tu. A to je z Oklahoma City, Thunder, Jeremiah Robinson Earl na nováčkovské kartě. Trošičku hůř to jde vidět, ale tady je tady to RC, takže nováčkovská karta z Oklahoma City Thunder, takže myslím, že super nováček. Tak, další kartičku, tady máme. A to je Bones Highland, další nováček, a to je docela zajímavý jméno. Ten hraje vůbec špatně, Denver Nuggets, což je super, další nováček. Doufám, že si nevystříhneme nějaký dobrý nováčky teďka na těch řadovkách, bude něco na paralce. Takže další nováček, super. To máme tři, takže by měla být ještě čtvrtá řadovka, nebo jako by base verze. A nyní máme Tyrese Zalbertna, super, z Indiany. Takže teďka vedoucího hráče v asistencích, nejvíc asistencí, jako by v průměru na zápas. Máme myslím kolem 11, no něco přes 10 prostě. to je super, nejlepší, dá se říct momentální rozehrávat, co se týče nahrávek, že pecka z Indiana Pacers hvězda. Tak a jdeme teda na ty naše nějaké pecky, první kartička. A to vypadá, že to bude v paralelní verzi to je jako těch basek. A je to Redka a není Jeremy Grant z Detroit do Pistons. Trošku hůř vidět, takže na červené paralelce. Není limitovaná nic. Ještě má takový, jako kdyby trošku mojo efekt, dá se říct, trošku okolo. A je teda červená, oh, moc pěkná fotka. Krtičky jsou fakt jako nádherný. Takže to byla naše první červená. A pak budeme mít ještě druhý hit. tady máme. Tak, to bude nějaká tlustí. Viděl jsem Golden State. Tak držím palce, že to bude něco fakt dobrýho pro mě. A je to... Super, Moses Moody, super, takže na červené, sice teda nelimitované, ale kartička rozbírky, nováček, Moses Moody, z Golden State Warriors, paráda. Takže na ruky Royality, opět dajka, vyříznutá ta kartička, tady fakt pěkně, tady mi to RCčko červené, super. Takže ruky Royality, Moses Moody za Golden State Warriors, takže to je super, to mám radost, že se povedla kartička do sbírky, takže paráda. Tak Moody si určitě hodím do slivy, to je super trefa. Sice žádná limitka ani podpis, ale nevadí, kartička do sbírky si je vždycky počítá. A tady to máte, to byl basketbalový box, Panini Crown Royal Asia Team 2021 2022. V tady tomu boxu se nám podlo šest kartiček, myslím, že docela pěkný jména, dvě All Stars. A začínáme Tyris Halliburton a Donovan Mitchell, dvě All Star na řadovce, prostě super. Dál pak dva nováčci a to je Jeremiah Robinson Earl a Bones Highland, určitě hráč, který jako stojí za toho sledovat, uvidíme, jak se bude mu dařit dál. Dál pak na červené pralce Jeremiah Grant, na tady je Asia Red, speciálka pro tady ten boxík. No a naše finální kartička na tady té ruky Royality a to je Moses Moody, nováček Golden State Warrior, karta pro mě rozbírky, takže za mě totální spokojenost, super, a s těma to dvěma kartičkami jsem vám chtěl rozloučit. Za mě superový boxy, chtěl jsem si ho strašně dlouho otevřít a vím, že ta šance není nějak extrémně velká, prostě na nějaký ten podpis nebo limitku. Ale tak říkal jsem si, že kdybych to aspoň nějakou jednu kartičku Golden State do sbírky, tak by to bylo super. Muzi z Moody nehraje úplně špatně, Suzerov, jak se mu bude dařit dál. Každopádně za mě super, fakt jako nádherný kartičky. Takže to by bylo pro dnešek vše, doufám, že se vám video líbilo a uvidím se příště. Mějte za ní krásně. Ciao.